Čau lidi, já vás vítám u hry, která se nazývá Granny Smith. Je to fakt hodně crazy hra. Je to o babičce, která... Je to o takový prostě babičce, který nějaký zloděj ukradl jabka a ona se ho také snaží dostat. Já vím, je to hodně bláznivý. No tak rovnou jdeme na to. Fajn. Já dám hned druhý level, protože ten první tam byl tutoriál. Jdem na to. To byla za 70, tam byla, to bylo zase další, víš, je to taková jako, je to vlastně taková jako stará hra. Má to tak teda být, ale jako má to tak vypadat, ale ve skutečnosti je to úplně nový. No, dá se stáhnout i kratší verze, ale tam je jenom takhle, tenhle ten druh a nejenom třeba vesmír, to je hodně bláznivý, a různý bláznivý mapy, no. Je tam jenom takhle ta tráva a tohle všechno. To bych já teda skutečnou babičku vidět, tak by takhle přes tohle skákala. No, hned první level začíná dobře. To je druhý, no. A video nás nezajímá. Ty zmetku. Hodnej zmetek. Hodnej, no. Hodnej zmetek. Nevím, jestli... No, to byla babička. Ona to přežila, a to je na nic. Jsem předhonila. No tak jdeme na to. Uí, babča. Jo, já nevím, kdo to dělá to uí. Jestli ten zloděj nebo já. Ale spíš ta babička, no. Hop. Ta hudba je super. Babičko, do akce! Babičko zavislá na svých jabkách. Tak ale jsme dali na 2 jabka. Hop. Oh. Okay. What? Oh. To se zabijem furt. Babičokýne. Hop. Nebo co to bylo? Dýně. Tady babičko, jako žávot. No na 0 to nestojí za nic, protože když je to za 0, tak vlastně jako kdybyste to tam nedali. Hop. Zkusím ještě jednou. Jak to, že když skáču? Tak jste nahoru. A tak je potom není. Hop. A tady, jak to, že když skáču? Hopla. Uí. Dělám uí. Ta hra je bugová nebo co? To nechápu. Já to dělám pozdě. Ha. Tohle nedává smysl. Konečně. Jump. Hodná babička. A vyskoč, babičko. Proč to pitomí? Tak tohle by normální člověk nepřežil. To si jsem teda fakt jistý. Hop, a jde jsme to na 3. Ne! Nechci nic takovýho.
No, švihli. To stihla. Hop, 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 hop. To se dělá? Rozhodně nebo prostě jablíčka. Hop. Ježiš, proč si prostě neotevře? Ale to přeskočilo. No. Projítila stolem. Dojďme jsme na cíle. No, to nějaký míčky. No, tak jich máme 20. Ukážu, na co ty míčky jsou. Ne, nechci pryč. Teď vám ukážu, na co jsou ty míčky, no. Pifo. Tak vedle, no. Pivtě. Ej. Dám si takhle debilní chychta. Hop. To bych chtěl teda normální babičku vidět. Ta babička je nějaký mistr světa. Kolečkových bruslích. Ten zloděj taky. Zloděj se skrývá pod maskou. Ne, jabko. Tak já to stopnu. Dám to. Tak a jsme zase tam, kde jsme byli předtím. Tak já to jabko ketnu. Jak se to jabko? Jak to? Tak já zase to... Tak a jsme zase tam, kde jsme byli předtím. To trošičku dál, ale teď to dáme. Hop! Jo, konečně. Po tolika dlouhých letech. Už po pár minutách. Cíl. Chci cíl. Mě bych se vsadil. Babička, no tak... No, teď je to jenom jedno jabko. Jsem se nějaký, když jsem se tam pokusil. Tak 10 pokus. 10krát. Ten. Se koupím tenhle level, ten je super. Unlock. Aha. Tak teda půjde. Dá prčic, tak já zastupnu a vrátím se zase. Vrátím se zase, až se to dočte. Tak už to funguje a jdem zase dál. Pojď ty zmetku. Jo, chytilo to. Hej, hodný zmetek. Nechá se trefit. To nesnáším. Tohle nesnáším ty. Jak se ono se to jmenuje? Aha, vlak. Chytce. Voda, babička. Jak to bylo? Jabko! Žena nosí tričko s nápisem I love Apple. Opravdu bych se tomu ani nedivil. Když se kvůli tomu, že jí sebrali jabka, honí až takhle daleko. Normální babička by asi začala boucet a kvartfuda by to vrátili. Nebo spíš by to bylo úplně jedno, protože by tam neměla jenom 3. Bylo nechám možná víc. Tak a pip. Hop. Chytila se a letí. Měla keřina Bohdalová. OK, tak já bych to tím ukončil a čau!